Možná to vedeme s Adamem, ne? Tak to uvejte všichni. Já to vedu s Adamem. Tak, Adam, pojď, já budu jako by zády. No dobře, já teda budu takhle bokem třeba. To byl dobrý. Čau, takže vítejte v Michli. Další koště pokračování. Tady můj kamarád Adam chtěl, abych to uvedl. Čau. Jsem myslel, že... Já to točím. Jo, tak nemusíme, já jsem se to myslel. No, takže Adam myslel, že to je něco vtipného. Já nic vtipného neřeknu, takže... Jo, kdo hraje? Takže von a von hrajou, ale já s Adam, že jo, dva kamarádi, Tadeáš, Honza. Já mu to vysvětlím, proč zase hraje. Že prostě chci, víš co? Prostě, nebo takhle, jako normální lidi začínají, protože mají právo, Adam prostě chce, takže si začíná, no, jasně. Teď to asi rozjedeme. Máš to, on se přizpůsobí. Já začínám, protože chci, znova. Já. No. Činčong 3. Činčong 3. Co tohle to bylo? To byl. No. To byl. Činčong 1. Činčong. Dobrý.